mám já mám sdělovat všechny moje příjmy? A se chováte jak ožralí milionáři, vole. Sorry, jako... Vy sdělujete někomu příjmy? Ve finále, jo, si myslíte, že jaký jste biznismeni. Nebo kdo tady sděluje příjmy za posledních 22 let? Co vám je vůbec do toho, jako? Velký ho... Mně se nikdo neptal. Takhle tiž vůbec nefunguje. Sorry, jako...